Já vás vítám u příležitosti dnešního Mezinárodního dne žen, který pořádá základní organizace KSČM, Česko-ruská společnost za finanční přispění obce Zaječí. Kolem Mezinárodního dne žen vám nebudu vykládat nějaký ty litany, jak se dřív kolik to vykládalo. Všichni víte, proč se to slaví. Slaví se to v celém světě. Chtěl jsem ještě říct té česko-ruské společnosti. Protože, jak jistě možná všichni víte, tak prostě Polínek vlastně, myslím, tak týden o 14 dní zemře. Měsíc, bohužel. Ale měl to jenom v rodině. Ale jináč autobus bude plný a potom v čase dovíte, o kolika ti by se vyjel. Já jsem to teprve se dovíme. Nebo československé pomezí. Vždycky buď to bývá v Hodoníně, nebo v Holiči, nebo vždy někde to bude letos. Takže zase budou ty pozvány. Já doufám, že ta kombinace bude dobrá. Teďka jsme to tady s Jarem rozhodli, jak je to zkombinovaný. Akorát, když jsem se do toho